Tak, u nás v České republice prodávaná konvice, kterou si koupili mý rodiče a opařila se mamka, táta a skoro i já. Proto bychom rádi nahlásili jakožto nebezpečný výrobek. Ukážu, kde je problém. Když se vaří voda, používám to na plynovém vařiči, tak tady uniká pára, to je v pořádku, ale uniká pára i tady kolem toho víčka, který tam je lehce jenom položený, vůbec tam jako nedrží, tak lehce se dá, a kolem toho uniká horká pára. I samotný sejmutí toho jakoby člověk má chuť to chytnout tímto způsobem a to vlastně by se rovnou opařil, ale tak to dejme tomu, budeme brát, že se musí prostě nějak z boku opatrně, ale už tady je vidět, že to je jaký opálený, že se i tady ten plast staví. A hlavní problém je ten, že když člověk má ty konvici méně vody, to předvedu, tadyhle teda uniká to horko, tak dejme tomu, že to uniká a takhle si jakoby nalévá tu vodu, tak se stane, že to víčko vlastně upadne pryč a opaří se. Prostě jak tam nedrží, tak si člověk jako dolévá tu vodu, tak se to takhle vlastně zvedne, opaří. Ještě jednou ukážu. Mám v tom méně vody, chci dolejt, nalévám a jsem opařenej. Protože ta horká pára mě rovnou skočí do toho. A to ještě podle toho spodku, tam furt ještě trošku ty vody v tom je. Toto víčko, který tam vůbec nedrží, beru za nejnebezpečnější věc tohoto výrobku. Vezmu, zalévám a jsem opařenej. Opařila se mamka, opařil se táta, varovali mě, ať si dám pozor, a taky jsem na to zapomněl a na poslední chvíli jsem ucuknul. Toť zatím vše k tomuto výrobku. Stále se u nás prodává, mají ho v praktiku, mají ho v železářství, mají ho vlastně běžný obchody. Dle mě to je nebezpečné, kdyby si s tím zalévalo nějaký dítě čaj, mohl by být z toho velký průšvih.